ve dvou termínech sbírky pořádané Zdravým městem Jihlava místní i přespolní přivezli nebo přivedli 249 kol. Zájem veřejnosti darovat bicykly ale stále trval, proto dárci dostali ještě 2 dny, kdy mohli svá stará nebo už nechtěná kola dopravit do skladu v areálu zvířecího útulku v Jihlavě Pístově. Přibylo ještě dalších 75 kousků. Sbírala se kola funkční i nepojízdná, která se opraví nebo se z nich složí provozu schopné kusy. Všechny bicykly pak poputují do Afriky, kde poslouží dětem pro dopravu za vzděláním. Na zimním stadionu v Pelhřimově ve středu dopoledne zasahovali hasiči. Vyjeli k hlášenému úniku čpavku s jedním zraněním, ale nikdo zraněn nebyl a ani čpavek nikde neunikal. Šlo totiž o pouhé prověřovací cvičení. Ta mají za úkol kontrolovat připravenost jednotek a hasiči se dozvědí, že jde o cvičný zásah až na místě. Besední cyklus Jihlavského muzea Vysočiny dějiny na vlastní kůži tento pátek poskytne prostor pro hostující projekt České stříbro. Řeč bude o životě v totalitním režimu, odvaze postavit se nespravedlnosti či o rizicích vývoje současné společnosti, o celoživotní občanské odpovědnosti a aktivismu bez ohledu na věk. Debatu se socioložkou Jiřinou Šiklovou, psychoterapeutkou Helenou Klímovou a spisovatelkou Ludmilou Klukanovou moderuje Silvie Čermáková. Sváteční setkání se uskuteční v malovaném sále za kavárnou Muzeum od 18 hodin. Program Rock Champagne Ardent tentokrát přinesl jedinečnou příležitost Viktorii Váňové z gymnázia v Telči. Díky spolupráci kraje Vysočina s francouzským institutem v Praze a Remešskou akademií totiž odjela studovat na francouzské liceum. V rámci zmíněného programu se od roku 2010 podařilo každoročně vyslat do Francie alespoň jednoho studenta ze střední školy na Vysočině. Náklady na studijní pobyt hradí z velké části jeho rodina, ale přispívá také kraj. Divoký zápas plný obratu se v rámci 10. kola odehrál na zimním stadionu v Pelhřimově. K Bělé přicestoval regionální rival z Havlíčkova Brodu a už po 9 minutách vedl o 3 branky. Ovšem domácí stačili ještě do první sirény snížit na jednogolový rozdíl a v prostřední periodě pak 2 trefami kopice otočili stav utkání. Svěřenci trenéra Dvořáka však vedení neudrželi, když se nejprve prosadil havlíčkobrodský Endál a po něm Kozlík. V poslední části padl už jen 1 gól, a to do sítě medvědů při jejich powerplay. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.